ozdobit takhle zásobník na čaj nebo zrcátko, to jsem opravdu ještě neviděl. Z čeho to je, jak se to dělá? To je paní Elenka Lejdzidu, která nám vždycky přináší nějaké novinky. Tentokrát, jak se to jmenuje? 3D silikonová razítka. No tak 3D, to jsem slyšel v jiné souvislosti, ale to do toho míchat nebudeme. A ta silikonová razítka, to je kupované, nebo si je vyrábíte sama? Ne, tady jsou kupovaná. Už jsem vlastně tady jednou silikonová razítka měla a rozdíl je momentálně v tom, že tahle je ve více velikostech. Takže vlastně máme od největší po nejmenší a musíme si je teda zvlášť natisknout, vystřihnout a pak je právě dáme dohromady, aby dělali ten efekt 3D. Tady máte to razítko na skleněné podložce. Jak s tím budeme pokračovat? Tak razítko si musíme natupovat barvou. Mám tady takovou speciální barvu, která vlastně je přímo pro to určená a je fajn v tom, že si s ní můžeme nadekorovat i ten papír, ze kterého potom ta razítka budeme vyrábět. Tak já bych vám to jenom takhle ukázala. Vlastně natupujeme si tu barvu a krouživými pohyby vlastně na i obyčejnou čtvrtku takhle tu barvu natřeme. Ono nám to dělá takový mramorový efekt, vyrábí se v různých odstínech, takže třeba můžeme potom ty barvy navzájem i prolínat, jako to mám třeba tady na tom papíru už připravený, zelená s růžovou. Takže vlastně to pořádně rozetřeme, ono to i docela rychle schne. A takovýmto způsobem si prostě nabarvíme obyčejný bílý papír, ze kterého pak ty razítka můžeme vyrábět. No a to razítko potom v podstatě použijeme podobně, takže zase si nabereme tu barvu do té houbičky a takto vlastně ji zase natupujeme na celé to razítko. No se nám to taky vždycky úplně nepovede obtisknout do detailů, ale já myslím, že to nevadí. Tak a já vám to ukážu. Teď budete tisknout razítko. Teď budu tisknout, já to zkusím na té bílé čtvrtce radši. Takže úplně normálně to tam přitiskneme a odděláme. A já bych teda ještě ukázala, když si pěkně na ten papír můžeme použít i barevnou čtvrtku, zase třeba i akrylové barvy jsem zkoušela, taky to jde, to mám vlastně tady třeba ty oranžové kytky, ty jsou normálně tisknuté akrylkama, takže si to takto pěkně na ten papír natiskáme, potom to vystřihneme a dostaneme vlastně ty jednotlivé velikosti. A teď přistoupíme k tomu vlastnímu spojení, takže máme na to, zase to je známá věc, takové lepící polštářky, které nalepíme na tu kytku, on je z vrchu takový papírek, takže ten taky sundáme a přilepíme na to vlastně jakoby další patro. A vy si uděláte vlastně jakousi plastickou kytičku, víte? Tak. Děkujeme, my už teď díky vám víme, jak vypadá 3D, tedy trojrozměrná kytička, se kterou se dá lecos ozdobit.